Kladno patří do ligy, tedy rozuměji do extraligy, to je hlavní moto písničky, kterou speciálně pro baráž složil Lubomír Čužák, Rys, někdejší kladenský útočník a kamarád Jaromíra Jágra. Doufám, že nám pomůže, věří populární Babič před pátečním domácím zápasem s Litvínovem od 18 hodin. Právě před utkáním barážová hymna zazní, líbí se i přímo legendárnímu majiteli. O postup se popereme, neuhneme ani opíť, vítězit budeme každý rok, pár úryvků z nové písně, kterou naspíval Patrick Fox. Prostřednictvím eSport.cz si ji můžete poslechnout už teď, zítra zazní před utkáním v ČES stadionu, Jaromír dokonce nařídil, abychom to na kostce doprovodili nějakými dobovými záběry. Máme k tomu nachystané tedy i video, řekl Vít Heral, tiskový mluvčí Rytířů. Neuhneme ani opíť, Kladno motivuje k postupu i písnička Jágrova kamaráda. Nápad vznikl u Lubomíra Ryse, známého pod přezdívkou Čužák, bývalý kladenský útočník je dlouholetým kamarádem Jaromíra Jágra, strávil s ním spoustu let v Americe. Jsem moc rád, že se Jardovi písnička líbí, věřím, že klukům přinese štěstí, doufá Rys, jenž text nové barážové hymny skládal asi týden. Mám i více slok, ale nakonec jsem to pro tohle použití zkrátil. Věřím, že se to lidem bude líbit, přeje si Čužák, který Patrika Fox, autora hudby a zpěváka, vzal do kabiny přímo za Jágrem. Je to hodně povzbuzující a motivující text. Byl bych rád, kdyby to na hráče pozitivně zapůsobilo, snad se jim baráž povede, věří Rys. Kladno v úvodním utkání prohrálo s Jihlavou 0-4. Je to jenom první prohraná bitva. Ale válka je ještě před námi, burcuje Čužák, ten přispěl vlastní písní, zbytek už je na hráčích na ledě. Jaromír Jágr stále není zdravotně fit, takže si opět stoupne na střídačku. MS v hokeji 2018, program a skupiny větší než témata, sport, hokej, Kladno, píseň, Jaromír Jágr.